Pane Zedníčku, ještě dodatečně vám přeji všechno nejlepší k narozeninám. Jak jste oslavil jubilejní 75. narozeniny? Jak bych to řekl, jednoduše v rodinném kruhu. A jak se cítíte, protože 75 let, to už je úctyhodný věk. Jakože vypadám blbě, jo? Právě, že vypadáte skvěle. Ne, dobrý, pohoda, cítím se dobře. Jak se udržujete takhle perfektní kondici? Sportujete třeba? Tak něco, plavu a když občas zahraju tenis, i na golf jsem začal chodit, teda tak už jsem dlouho nebyl, to nevadí. No a divadlo nás drží v kondici, tam se člověk hejbe na jeviště, tak to je taky tělocvik. Vy jste určitě toho začal spoustu, ale máte třeba ještě nějaký sen, který byste si chtěl v životě splnit? No, to je dobrá otázka. Nevím. Chtěl na to rychle neodpovědět, co bych tak byl ještě nějaký sen. Hlavně takhle. Hlavně jsme zdraví, než se ještě můžeme zase vidět, ne? No to každopádně. Taky dobrý sen, ne? To každopádně. A nemáte třeba nějakou vysněnou destinaci, kterou byste chtěl navštívit? To třeba mě napadá. Jo, tak destinace, tak já jsem, než bych málo jezdil po světě, je spoustu, mám taky jeden ostrůvek, ale tam se asi nedostanu, to jsou Šalamouny a to už asi nestihnu. Tam jsem měl takový jako že sen, když si před pár lety, že bychom tam odletěli, ale zatím to nevypadá. Ale možná co, člověk nikdy neví. Jo. Každopádně teď se nacházíme v divadle Kalich, které slaví 25 let na scéně, tak co se vám vybaví jako první, když se řekne tohle divadlo? No, krásných 25 let, když jsme tady udělali spoustu hezkých inscenací s Janičkou Paulovou i s dalšíma, samozřejmě kolegama, ale my jsme vlastně s Janou tady začínali, proč? Začali jsme vlastně Hamletovi, začal muzikál, my jsme s Janou sem přitáhli Činohru na Těhrače. No a od té doby se tady dělá Činohra i muzikál, takže tady jsou velké vzpomínky a hlavně no, hodně představení a je tady je to strašně milý a bezvadný, takže tak jsme tady rádi. No. Vaše kolegyně vlastně teď aktuálně září ve Stardance a vy jste se tam byl také podívat, tak jak jste si ten večer užil? No držel jsem jich vlastně, byl jsem nervózní, aby mi prošla, aby to ty diváci dali hlas, takže prosím vás pěkně, Janičce Paulové, dávejte hlas, jo? Paulová se jmenuje, Paulová, to je moje kolegyňka. Vlastně Jana Paulová je historicky nejstarší účastníčí Stardance, tak nechtěl byste se k ní připojit jako muž? Janička není nejstarší, Janička je mladá holka, to není stará ženská, to je mladá holka, já už k ní nemůžu. A vy byste si na to věřil, nebo už nic takového pro vás není? Ne, no tak to už co by tam... Tak možná, jak jsem říkal tady předtím, že by nějaká byla soutěž pro důchodce, tak možná tam bychom se mohli zatančit.